Dobrý den, zde můžete vidět naší základní školu v oknech. Je tady cca 70 dětí a 6 učitelek. Zde se tu nově postavila 6. třída. Takže zde se nacházíme u našeho pískoviště, kde si děti můžou hrát a tak dále. A můžou tady hrát i volejbal. Zde jsme u naší záhonku, tady si děti pěstou svoji zeleninu, mrkvičky, hrášek a tak dále. Tak, teď jsme na velkém hřišti, kde děti můžou hrát fotbal a teď se tu odehrává tělesná výchova 2. a 3. třídy. Zde jsme u ohniště, staví se tu nové lavičky. Tak, zde jsme u tyčí, kde děti můžou dělat různé cviky a můžou si tady povídat, hrát si. A zde děti hravou listí.